Zdravím, tady je Petr Kratochvíl, webkratot.cz a vítám vás všechny u dalšího dílu Kratokurzu, tentokrát na téma Docker. Tak a pokusím se poučit z chyb z minulého týdne, z dílu, které vyšly minulý týden. Uvidíme, jak se mi to podaří. Jedna z nich je, že mi přišlo, že mluvím zbytečně nějak tak dlouho věci, co nejsou k věci. Tak jdeme hned na Docker. Takže, co je to Docker? Je to taková virtualizace. Řada z vás určitě zná VPS. VPSky, znáte je, že jo? Pro ostatní, komu to nic moc neříká, je to takový virtuální počítač, prostě počítač v počítači simulovaný, ale prošlo to léty vývoje, takže to funguje fakt dost dobře a běží na tom spousta webů úplně běžně, takže když si pronajmete u hostingu VPSku, nebo server, tak je to obvykle VPSka a používáte ji úplně normálně jako počítač. I když je to jenom něco virtualizovaného a na tom fyzickém serveru je jich běží třeba 10 takových VPSek uživatelů. No, ale tohle není VPSka, tady to je Docker. Je to, může vás to zajímat, ať používáte Windows, Mac, Linux, dá se to nainstalovat na všem. A je to něco jako VPS, ale VPS, říkal jsem, virtuální počítač, takže i klávesnice, ovladač klávesnice a monitor to má virtuální a tím pádem nějaký ovladač na monitor a všechno. No a pak přišel Docker. Ten, tam si někdo uvědomil, že vlastně všechno tady to není potřeba, protože stačí zajistit, že když se něco rozhasí, a ono se to nerozhasí, ale kdyby náhodou jo, tak se dá připojit nějakým jiným způsobem, prostě textově, něco jako SSH. Takže zapomeneme na nějakou ovladač klávesnice, myši, zvuku a monitoru a všechno tady to a uděláme něco jako VPS, ale kde poběží jenom jeden proces a ten, který je nejdůležitější. Takže Apache, nebo MySQL server, Postgres server, Nginx a tak dále, to, co chceme. A nic jiného. Takže Docker neběží tam vůbec nic zbytečného na rozdíl od VPS, takže je to náročný a prostředky, troufnu si říct, zhruba jako kdybyste to pouštěli přímo, čili Apache v Dockeru zhruba stejně náročný jako přímo. Tím pádem to můžete zkusit používat i na serveru, ale používají to i vývojáři, protože lze takovým způsobem připravit, co vlastně uvnitř té krabičky, uvnitř toho virtualizovaného počítače. U Dockeru se tomu říká kontejner, tak co všechno uvnitř kontejneru má být. No a ten vývojář si stáhne nějaký soubor, co to popisuje, spustí, ono se to vytvoří a ono to uvnitř toho kontejneru najednou je. Ukážem si to názorně a schválně zajedlo se mi podaří tímto způsobem zprovoznit tady u sebe na svém notebooku tři nejznámější redakční systémy v PHP, takže si dáme SK, WordPress, Joomla a Drupal. Co si ještě dáme? No nějaký ten adminer, PHP MyAdmin bychom si mohli dát. A pak specialitu, něco, co vůbec není v PHP, je to v Ruby a Railsech. A je to výborný ve firmách používaný systém na správu úkolů. A tohle všechno si zprovozníme tak rychle, že kdo nezná Docker, ten se bude divit. Takže nebojte se, nebude to hodinový video. Schválně, jdeme na to, stopujte, jdeme na to od teď. Tak, takže já mám tady nějaký terminál. Mám tady akorát nic víc než, jo, uděláme to jinak. Docker se používá jako administrátor, takže se na něj přepneme. A připravil jsem si tady toto. Tak, teď mi odpusťte, že jsem si předpřipravil tyto adresáře a v nich úplně prázdné soubory. Můžu ukázat.
nulová velikost, úplně prázdné tady ty soubory, které si naplníme. Tak a teď je otázka čím. No tak jaké máme adresáře, tak jdeme zprovoznit, jdeme si nainstalovat v uvozovkách WordPress. Tak a já tady mám připravený prohlížeč. No, moc připravený není, prostě jenom spuštěný. Důležitá adresa hub.com. Já to vemu od začátku, protože u VPSky se vám určitě hodilo, když jste u hostingu měli už předinstalovanou, prostě už tam byl operační systém hned od začátku, tak podobně je to u Dockeru, kde vlastně nepředinstalovaný kontejner ani neexistuje. No a co může být předinstalované, já se ani nebudu přihlašovat, abyste viděli, že to není potřeba. Co může být předinstalované, to si tady ukážeme, to je v podstatě tady, tady je vyhledávací políčko, takže kromě toho, že můžete mít předinstalovaný PHP nebo Java nebo něco jiného, tak můžete mít kontejner, kde je předinstalovaný celý WordPress. Mrkneme na to. Enter. Zobrazuji takhle teda, zobrazuji seznam, OK, rovnou jsem na to skočil, což jsem nechtěl, takže já dám Enter, tak teď jsem zobrazil všechno, co obsahuje WordPress, takže tady jsou případně nějaké modifikace a nás obvykle zajímá to, co je úplně nahoře. OK, WordPress. Tak, můžeme mít různou verzi, jiný čísla, než jsou tady. Píše se to tak, že za název bychom napsali dvojtečku a to číslo verze, případně čím to má běžet. Takže pozor, nemusíme používat, instalovat vždycky jenom poslední verzi, můžeme si určit, jakou verzi chceme. Tak, a za co to napíšeme? No, za tohle. A nebo nenapíšeme, pokud zadáme jenom tento příkaz, tak nám nainstaluje poslední verzi WordPressu a OK, tak ho zadáme. Jo, co jsem chtěl říct, potřebujeme nainstalovaný Docker, Windows, Linux, Mac, není problém, akorát pozor, obzvlášť starší verze jsou na Windows pomalejší, co jsem slyšel. Vyzkoušejte, uvidíte, ale v Linuxu není problém, až na takový drobný chyták, když budete instalovat z balíčkovacího systému, tak nejspíš to bude balíček docker.io, místo jenom Docker. Docker je něco vizuálního, co asi trochu předběhlo ten Docker. Takže pozor, je to docker.io a docker-composer je to druhé. Co se týče nazvu balíčku pro Linux a u Windows, Mac si snadno najdete na webu. Tak, budu spěchat. Zkusím tento příkaz zadat, co to udělá, a počkat. Tady je název toho, tak já to přepíšu, to bude, jak se bude jakoby název té VPSky, ale není to VPSka, to slovo tady neexistuje, takže je to kontejner. Takže je to název kontejneru. Tady na jakém portu má naslouchat, tak já chci, aby to bylo na portu 8001, si to dáme. Název toho, co se má stáhnout, tady napravo je to v podstatě, no je to v tom příkazu, nebo je to taky všude. Tady je to třeba taky, že jo. A to znamená, že se to má pustit na pozadí. A to by mělo být všechno, OK? Tak to zkusím. Tak. Výborně. Kdyby to u vás něco stahovalo, nedivte se. Já už mám stažený nějaký věci, co jsou potřeba. Když je to nemá, jako je třeba ten původní image toho kontejneru, když je nemá ten Docker, tak to nevadí, on se je stáhne. Tak. Já si tady tímto příkazem můžu vypsat běžící kontejnery nebo tímto úplně všechny kontejnery, takže tady vidím, začal mi běžet tento kontejner, má tento název, kdybych ho neurčil,
tady tím, kdybych toto vůbec neměl, tak se náhodně nějaký vybere a s tím přes ten název potom s tím budu pracovat a důležitý je tady to ports, takže kdokoliv, kdo se na mém notebooku teď připojí na 8001, tak by to mělo vidět, schválně, co vidět, zkusíme, 8001, boh, voilà, věřte mi, nebylo to tam. Tak, čeština, pokračovat. A tady se zasekneme, protože já nemám databázi. Ha, co s tím? No, buď ta horší varianta, ten horší postup. Vyberem si třeba, že chceme MySQL, to je jako významný, že jo. A tady, no a zase si napíšeme ten docker příkaz, jasný, ten nám spustí MySQL, nastavíme si tady, na jakém portu má naslouchat a případně nějaký heslo, jaký má být na root a tak dále a je to. No a nebo použijeme docker compose. Takže místo, abych já teď vytvořil další kontejner, kdyby byl MySQL a vytvářel jsem ho ručně a pak jsem tady někde nastavil, nevím, jestli to jde, snad, nevím, číslo portu, tak já to udělám úplně jinak. Tenhle kontejner dokonce zruším, takže docker rm tabulátor mi doplnilo tady ten název, to jsem nechtěl, já jsem chtěl demo WordPress, tím ho úplně zničím, data, všechno, co v něm je, což teď nemůžu, protože běží. Takže já dám docker stop, můžeme si tady refreshnout a vidíme, že už opravdu neběží, tak umažu schválně takhle, fakt tam není. Tak, zničím ho, jo. Jasný, teď jsem chtěl vyzkoušet docker rm, což je zkrátka tabulátor, mi zase doplnilo, to je divný, protože ten tabulátor obvykle doplňuje název kontejneru. Tak, teď když si dám vypsat úplně všechny kontejnery, už tam není. To jsme chtěli. A uděláme to jinak. A právě proto já jsem si tady připravil tenhle soubor, takže já si spustím Midnight Commander. Ohohoho. Tak, moment, já si tímto trikem nastavím, že chci, aby se mi spouštěl jako defaultní editor mcedit. Jo, už je to dobrý. Export mezera editor velkýma rovná se mcedit. Tak, zpátky sem, zpátky na ten WordPress. Čup, tady je. No a on má WordPress totiž taky takovouhle sekci, tady tu část. Kopírovat, vložit. OK, vložit. Tak, co tohle to dělá? Tohle to udělá za nás to, co bychom dělali vždycky ručně. Vytvoří kontejner, tady je jeho název, který jsme tam zadávali, pamatujete? No, ne úplně přesně, ono se to ještě rozšíří tím nástrojem Docker Compose na ještě trochu specifičtější název. Takže pozor, tady to vlastně ani není úplně název kontejneru, to je název služby, services, toto jsou takzvané služby, co služba, to je jeden kontejner a toto je název služby. Tak, služba WordPress vznikne z to, co je na hub.docker.com jako WordPress. Restartovat se bude vždycky, když nastane chyba, tak se za chvilinku zkusí znovu spustit. Porty přesměrování. Tak chtěli jsme to, co je uvnitř kontejneru na portu 80, bude na našem notebooku 8001. Tak a pokud to není veřejný server, kdybychom chtěli zpřístupnit ten web prostě komukoliv, opravdu přes internet, tak bychom tam měli napsat toto. Ne localhost, pozor, 127.0.0.1, musí to být IP adresa. A to říká, že je ten port 8001, ten WordPress na něm dostupný pouze z našeho notebooku, na tom našem notebooku. Takže nikdo tady přes síť se mi na to nedostane. No i když kdo by se dostával. Ale víte co, přinesete si někam notebook do firmy, někam kamkoliv. No, tak jako kdo by se dostával, ale tak tyhle zvyky jsou dobrý, že jo.
Tak, tady vidíme, že je specifikovaná přesná konkrétní verze, takže služba DB, další kontejner, bude vytvořený MySQL a nastavená přesně verze. Restartovat zase vždycky, MySQL database necháme, password tohle měníte, já to neměním, protože chci jenom ukázat, jak to funguje. Jo, tady, vlastně tady to znamená, že by to mělo vygenerovat náhodné heslo pro uživatele root. Jasně, takže ono to vytvoří uživatele normálního s normálním heslem a pak ještě rootovi nastaví náhodné heslo. Tak a tady to je docela důležité, to znamená, že on vytvoří takový neviditelný oddíl partitionu, co si úplně, pokud nevíte jak, tak se na to nedostanete prostě. A tam bude uložené to, co je uvnitř kontejneru vlomeno var lib MySQL. A já rovnou udělám takový trik, pokud to začíná lomítkem anebo tečka lomeno pro relativní cestu, tak to znamená, že v tom adresáři WordPress, tady vidíte, jsme v adresáři WordPress, pod adresář db bude namapovaný do kontejneru do var lib MySQL. Prostě to bude propojený. To, co u nás bude adresář DB, který teď neexistuje mimochodem, on se vytvoří automaticky, to v kontejneru bude var lib MySQL. No a tady uděláme to též, že to, co v kontejneru bude var www.html, u nás bude vidět v adresáři WordPress. Tohle se nám hodí kvůli tomu, že my, když potom úplně zase zrušíme všechny ty kontejnery i s jejich daty, co jsou uvnitř, tak nepřijdeme o tyhle dva adresáře, ty zůstanou. Tak. Ještě něco? Ne, všechno fajn, uložíme, vyzkoušíme. Tak, je to, tady to je trochu něco jiného. Tady použijeme Docker Compose, už ten má spoustu použití, mimochodem Docker bez parametrů taky vypíše použití. A my si, to jsem nechtěl, my si dáme Docker Compose a chceme to nahodit, takže up a pomlčka D, pokud to nezadáte, tak to vypíše, co to dělá. Já to schválně zkusím. Up, tak, teď to vytvořilo ty dva kontejnery. Takže bychom se podívali přes ten Docker container list, tak je vidíme. Tak, tady se přepnu. Nechali jsme to vytvořit na portu 8001, tak schválně. Tady mimochodem po tom spuštění to píše v to, co se jinak píše do logu. Takže služba DB 1, ten nebo spíš kontejner DB podtržítko 1 tady vypsal, že všechno možný. Někde tady potom vypíše i to náhodný heslo vygenerovaný. A tady ten kontejner WordPress 1, ten obsahuje Apache, na kterým běží ten WordPress. Takže se tu v podstatě, jo, tam jste mohli vidět, já to posunu takhle nahoru ještě. Generated password. No a už ho tu zase nevidím. Ale byl tu, já ho viděl. Jo, tady. Generated root password, takže tady to funguje jako heslo na uživatele root. A tady ani jsem nemusel nic dělat, už to máme. Dáme pokračovat. Tak, jo, teď ještě jedna věc, tady mi to furt běží, loguje to, co by jinak šlo do logu souborového. A já když to přeruším Ctrl-C, tak tím takhle ukončím ty oba kontejnery, takže když dám tady znovu na čí stránku, tak to hodí chybu. Abych mohl tady zadávat příkazy další a neukončilo se to, tak dávám parametr pomlčka D, D jako daemon, nebo spíš daemonize. Prostě nech to běžet na pozadí, dělá u Docker Compose pomlčka D. U Docker taky, akorát u Docker je, myslím, zvyk, že ty parametry se píšou na začátek, takže nějak takhle. Dobrý, nebudu zdržovat, napíšu up pomlčka D. Teď nás to rovnou vrátilo do shellu, můžeme se vrátit do Midnight Commandříka a tady napravo za chvíli by se mělo znovu objevit ten WordPress. Tady vidíte ty soubory, jak jsou propojené, tak se v něm v podstatě
vytvořili soubory WordPressu, ty adresáře teda, jak jsou propojené. A tady to jsou binární soubory interní toho MySQL serveru, což znamená, že my, když zrušíme oba kontejnery a necháme vytvořit znova, tak oni díky tady tomu propojení budou automaticky používat zase ty dva adresáře, čili my nepřijdeme o žádná data. Kdybychom chtěli začít na novo, tak to uděláme tak, že nejenom, že zrušíme ty dva kontejnery, ale navíc si smažeme tyto dva adresáře. A tím bychom tady smazáním DB bychom smazali databázy, smazáním tohoto bychom smazali prostě ty PHP soubory WordPressu. Pozor na oprávnění, kdyby zlobila oprávnění, protože ty uživatel uvnitř kontejneru a tady jsou jiný. Takže kdyby zlobila oprávnění nebo cokoliv, tak musíte tomu věnovat nějakou péči. Když je to jenom u vás a o nic nejde, tak nejjednodušší je si u sebe nastavit, no, říkám to nerad, ale na třeba celý tento adresář, že by v něm byly nějaký problémy s oprávněním, a tak rekurzivně 777 oprávnění a je to. Tak, mimochodem, pokud bychom chtěli vidět logy, když to běží na pozadí, tak není nic jednoduššího, než napsat takhle logs. Má to spoustu parametrů, jako třeba nějaký pomlčka F je myslím follow, jakože je to tak, ne, jasně, že to neukončí, ale furt to vypisuje, dokud nestiskneme Ctrl C. OK. Takže má to spoustu parametrů i kolik řádků a když to dáme takhle bez nějakých dalších parametrů, jenom to logs, tak vypíše posledních 1000 nebo já nevím kolik set řádků logů, co se tam dělo. Takže co se tu dělo, dáme znovu na čí stránku a výborně, teď už to je ready, tak, no ready, instalátor je ready. Název webu bude třeba demo, nebo tak, dobře, uživatelské jméno budu já, heslo bude demo, jo, takový hesla nepoužívejte. Tak, i moje e-mailová adresa, dostupnost pro vyhledávače ne, protože je to jenom, abychom si vyzkoušeli přihlásit se, nechci uložit heslo, pamatuju si ho, takže to heslo je demo. VP login, fajn, jsem přihlášený, já jsem v administraci WordPressu, super, můžeme se podívat na stránku, zobrazit web. Fajn, ahoj všichni. Paráda, můžeme něco zkusit přidat, asi jo, že jo. Jo, můžeme. Blok editor, jasně. Test text, jasný. A, jo. Tak. Publikovat, je tady někde, není. Kategorie nebo tak něco, nevím, nevidím. Tak publikovat. OK, váš příspěvek byl publikován. Tady asi nebude, ne? Jo, je tu. Pecka, funguje to. Tak, ukážem si ještě Docker Compose Stop, to zastaví. Takže teď momentálně neběží ani Apache, ani databáze. A když bych napsal zase start, tak by se to zase spustilo. A pomlčka D asi pro, aby na pozadí. Ale já udělám něco jiného, já napíšu down, kvůli tomu ani nemusíte psát stop, to se udělá automaticky ten stop při down. Jak jsme psali up, tak opak je down a up to vytvořil všechno a spustil, tak down udělá co? No, to je jednoduchý. Zruší, všechno zastaví, co se vytvořilo a zruší ty, smaže ty kontejnery. Takže když bych dal container list, před chvílí tu byly, když jsem to možná neukázal, teď už tu nejsou, tak. A teď dám zase apd. Šup. Tak, teď si zase vypíšu kontejnery a vidíte, Docker Compose udělal práci za nás, vytvořil ty dva kontejnery, pojmenoval je, to je ten jejich název,
tady je, z čeho vznikly, co se stáhlo z internetu a jak dlouho běží a na jakém portu běží. Takže tady vidíme 8001 pouze z localhostu přístupný je WordPress. Tak si dáme F5. Tak a tady vidíme ten náš článek, vidíme to ve stavu, v jakém jsme to opustili. Právě z toho důvodu, tak, právě z toho důvodu, že jsem namapoval tento a tento adresář, kdybych to neudělal, kdybych to nechal bez toho tečka lomeno a vůbec tady ty adresáře by tím pádem neexistovaly, tak ten neviditelný disk, na kterým by to bylo, by se smazal přitom Docker Compose Down. Takže pozor, Docker Compose Down vám smaže všechno, kromě toho, co si takhle připojíte, namapujete spíš přesně řečeno tečka lomeno, anebo případně absolutní cesta lomeno něco. Takže co si takhle nenamapujete, to vám smaže Docker Compose Down. Tak, moc povídám, jedeme rychle dál. Co si dál nahodíme, třeba Joomla, že jo, takže zase klasika, Joomla. Nebojte se, teď už to půjde rychleji, protože víme co a jak. Jasný, takže rovnou vezmeme toto, mají to tu, takže super. Je to pro buď toto nebo toto, čili Stack Deploy nebo Docker Compose. My používáme Docker Compose, takže editovat, zase je to prázdné, tak tam něco dáme. To jsem nějak skopíroval špatně, tak to uděláme takhle. To byste správně si měli nastavit na nějaký vlastní heslo a to byste napsali sem. Samozřejmě, že jo. A tady ještě změním, bude to na portu 8002 a zas bude to přístupný pouze z mýho notebooku. Nastaveno. Službu jsme pojmenovali jednu Joomla, druhou Joomla.db, OK. To bychom měli. Tak já myslím, že na první pohled dobrý. Na druhý pohled bychom se měli ještě dopsat to volume dvojtečka a namapovat ty adresáře, protože jinak se nám ta data ztratí, tak si to aspoň na tom ukážeme, jak se to ztratí, když to neuděláme. Tak jako připravené to máme, tak to zkusíme nahodit. Teď teda nám furt běží ty WordPressové kontejnery jenom, takže já teď v adresáři Joomla ještě to vymažu. V adresáři Joomla zase napíši Docker Compose Up a na pozadí. A mělo by se nám to nahodit na 8002. Tak, podíváme se, jak se nám to bude nahazovat. Jasný, takže Joomla host, nebudeme muset při instalaci vyplňovat, na jakém serveru běží databáze, protože to máte vždycky tady tyhle parametry popsané v té dokumentaci, že jo. Takže já, když si dám na této stránce dokumentace vyhledat Joomla host, tak tady je napsáno něco jako, pokud chcete, můžete specifikovat hostname a port z Joomla.db host a zároveň je heslo a případně i uživatele, pokud to není root. A buď takhle na té příkazové řádce vzpomínáte, bez Docker Compose, jak jsme to dělali. Takže ano, tento příkaz funguje, ale potom byste si museli, jak jsem říkal, vytvořit ručně taky kontejner pro databázy a ručně tento pro Joomlu, když to tady sám oba kontejnery vytvoří automaticky tím Docker Compose. Tak, znovu načíst. Ha, už to tu máme, už nám to běží. Název nového webu, popis nebude, e-mail administrátora, uživatelské jméno správce, heslo bude tajné demo, web není dostupný, to není pravda, následující, uložit heslo nepotřebujeme, to je OK.
uživatelské jméno, správce. Pozor, to je chyták, oni myslí do databáze uživatelský, takže to bude root, já tady otevřu ten YAML, MySQL root password, takže tady se počítá s tím, že se připojuji jako uživatel root, heslo bude example, jak jsem na to přišel na example, no je tady MySQL root password, u toho WordPressu jsme ho nechali vygenerovat náhodně, tady je takhle napevno, což tento řádek jsme mohli napsat i u toho WordPressu, kdybychom chtěli, a bylo by tam napevno. Název databáze bude Joomla, ale bude používána databáze pouze tím jedním webem, tak je to vlastně úplně jedno. Tak, jak to, že nepodporuje cookies? Ale podporuje cookies, jenom se to nepřipojilo na MySQL server. A víme proč, protože pozor, no, hlavně, že to tu má napsaný, že jo. Dobře, teď Joomla si to nějak nenačetla, tak to tam napíšeme ručně. Proč? Název hostitele by vám dával smysl jako IP šílenou nebo localhost, že jo. Tady to funguje tak, že když takhle pustím, vytvořím přes Docker Compose ty kontejnery, tak oni si takhle mezi, oni se nahodí, takže dva kontejnery se vytvoří tady ty. A zároveň si mezi sebou všechno, co je tady na seznamu, vytvoří virtuální síť, která je jenom mezi nima. A jeden kontejner na druhýho se připojí tak, že tam nezadávám žádnou IP adresu, ta by se mohla změnit. Mohla by být generovaná náhodně a měnit se, já nevím, když to pak vezmu, někomu pošlu, pouze, poslal bych mu pouze ten Docker Compose YAML, a on by si ho dal do prázdného adresáře, napsal docker compose up pomlčka d a tím by se mu to taky vytvořilo, to co mám já, a mohl by tam mít úplně jiný IP adresy těch kontejnerů. Právě proto to funguje tak, že ty služby na sebe vidí přes tady ty názvy, přes tyto názvy, co se píšou hned tady jako název služby. Takže já sem napíšu joomla.db jako hostname a zároveň tato služba má hostname joomla.db, takže ta Joomla se připojí sem bez problému. Takže název hostitele je název služby u Dockeru. Tak. A teď už to musí fungovat, ne? Mě jenom napadá, že mi tam zůstaly, když jsem to testoval, takže mi tam zůstaly z minula. Víte co? Abychom vyloučili nějaký problémy s těma cookinama z minula, tak to pustíme na serveru 8012. Tak, a jestli to pomůže, tak je to jenom cookinama. Tak, já teď můžu, zkusím to, že to jenom stopnu. Už by to nemělo běžet na 8002. OK. A dám 8012, což teď nebude fungovat, protože jsem to ještě nespustil. Mohl jsem taky napsat up pomlčka d. Jo. A což budu muset, aby vzal v úvahu tu změnu portu, tak jsem musel napsat up pomlčka d. Vidíte, znovu vytvořil ten kontejner, nebo prostě znovu to vytvořil. Tak. Tak, já to hodně rychle vyplním, ať nezdržujem se. Demo, následující. Tak. Tady jsem říkal joomla.db. Jméno správce do databáze. Tady, jo, heslo, tyjo. Jakže bylo to heslo? Example, jasný. Example, název databáze třeba Joomla, následující. No jasně, taky jsem mohl otevřít anonymní okno, to by bylo jediné řešení, ale prostě tam zbyly nějaký kukiny z doby, kdy jsem to před hodinou asi tak testoval.
Tak, necháme si třeba nějaký ukázkový datablok, OK. Všechno OK, nainstalovat. Tak. Joomla by měla mít docela jednoduchou strukturu databáze, takže by to nemělo trvat. A už to tu je. Tak, tady se nikam nehneme, dokud neklikneme odstraňte instalační složku, klik. A gratulujeme, takže již kliknu na správce, můžu se hezky přihlásit jako krato s tajným heslem demo a mám tady džumlovskou krásnou administraci, new article, ne, to jsem nechtěl, demo, tady něco napíšeme, dáme to rovnou do kategorie blok a to je všechno, fajn, save and close. Teď se vrátíme takhle na stránku, přejdeme a máme to tady. Aha, fajn. Paráda. Máme to tady. Funguje nám ještě ten WordPress? Jasně, že funguje nádherně. Takže máme WordPress, máme Joomla. Tady můžu tu administraci pomalu zavřít. Nechám si jenom takhle. Tak, tady ten port je teda jenom kvůli těm cookinám v prohlížeči, jinak bych je mohl jenom smazat. Kukiny proto. Tak, ale my když se podíváme sem, tak tu nemáme ty adresáře, takže já to ani asi nebudu ukazovat, ale kdybych napsal Docker Compose Down a potom zase up, tak by to zrušilo ty kontejnery, včetně dat v nich, včetně těch neviditelných disků, kde je databáze, kde jsou ty soubory webu a tohle by zmizelo. Při nahození by byla prázdná databáze a zase by se objevil instalátor. Pokud se bojíte, chcete mít jistotu, tak můžete to u sebe nebo na serveru, kde to budete zkoušet, udělat tak, že si nahodíte, nainstalujete ten web a namapujete ty adresáře nebo zajistíte, aby byly namapované a potom napíšete Docker Compose Down. Když tam nemáte ještě žádný články, vůbec nic, žádnou konfiguraci, takže nemáte o co přijít. A Docker Compose Up, a když všechno bude, nebo up pomlčka d, a když všechno bude v původním stavu, tak heuréka. No, v původním, myslím jako před tím vypnutím, ne v továrním. Co dál? Jdem dál. Tak třeba ten Drupal. Drupal, zase kdybych chtěl, tak si můžu vybrat verzi, ale my si dáme tu nejnovější verzi, tu poslední, takže to teď osmička. Je nám jedno, kterou a je nám jedno na čem, takže tam nic přepisovat nebudeme, jinak bychom napsali dvojtečka číslo verze. A nebudem to dělat příkazem, což by byla jedna varianta. Mimochodem, tady se dá taky napsat pomlčka s a mapování těch adresářů, takže nepotřebujeme Docker Compose, abychom mapovali ty adresáře. Stačí pomlčka s, podívejte se do dokumentace. Ale my jsme pokročilí, takže místo toho příkazu používáme Docker Compose. Takže kontrol cizí, kontrol vlastní. Tak a zase to trochu pečnu. Tak já to budu chtít na portu 8003, ať je to jakoby po pořadě. Zase by to bylo přístupný pouze z mýho notebooku na mém notebooku. Tady to nechám, ať je na tom disku, který se ztratí, když napíšu down. A tady ten site bych potřeboval napsat něco jako takhle. Ale hele, já to zatím dělat nebudu, protože ono by to zlobilo. Tak, jinak je to asi OK, uložím to. A schválně udělám takovou změnu. Postgres. Ale já nechci Postgres. Já chci MySQL server.
No, tak žádný problém. Ale abych to nemusel vymýšlet, tak si to vypůjčím třeba z WordPressu. OK. Vypůjčím si z WordPressu tady těch pár řádků, které definují službu pro databázi. Což je toto. Kopírovat. Tady smazat. F3. F3, F8. Vložit. Tak a namapujeme to do podadresáře DB. A to je asi všechno. Je to nastavené example user, example pass. OK. Uložit. A jdem to nahodit. Docker compose pomlčka D, zase pomlčka D, aby se to nahodilo na pozadí. Tady vidíte Creating Network, to je ta, jak jsem říkal, virtuální síť, která je pouze mezi těma službama v rámci toho jednoho souboru, který jsou definovaný. Tak, localhost 8003. A máme to tam, uložit, pokračovat. Dáme si standardní, ať nedělám Drupalovou studu, ať vypadá nějak aspoň trochu normálně. Název databáze, já to zase otevřu, to je jasný. Název databáze example DB. Tak example DB. Uživatelské, jinak bych změnil ten název tady ještě před tím nahozením. Uživatelské jméno je example user. Heslo k databázi je example pass. A pozor, tady musíme v pokročilých volbách nastavit jako hostname zás název té služby, kde běží databáze, což je z DB, uložit a pokračovat. A co jsem udělal špatně? Heslo k databázi. Jasně, něco jsem udělal špatně. Buď to heslo, nebo nevím. Tak. Jo. Pardon, zadal jsem jenom špatně heslo. Taky jsem mohl napsat root a to náhodně vygenerované heslo, které mimochodem si umíme zjistit, že jo? Takže nějaký Docker Compose Logs a grep takhle za tou rourou nám vyfiltruje to, co sem napíšu. Takže já sem napíšu root. Jo, teď jsem v adresáři WordPress, tak já se přepnu do adresáře Drupal, napíšu root. Jo, takže toto je to vygenerované náhodné heslo pro Drupal, takže kdybych zadal tady root a toto heslo, tak by to taky fungovalo. Toto heslo je v logu, ale já si ho můžu takhle hned po instalaci třeba někam uložit a mám to. Tak, já jsem si šikovně ukončil Midnight Commander, tak si ho znovu ještě šikovněji spustím. Tady vidíme, jak se nám to promapovalo, takže tady už jsou binární soubory té databáze. My dokonce tím pádem můžeme strašně snadno tu databázi zazálohovat, protože všechno je to binárně uložené tady, ale pouze pokud je vypnutý ten databázový kontejner, takže když to stopneme třeba docker pomlčka compose mezera stop, když to takhle stopneme všechno, což bych teď nedělal kvůli té instalaci běžící, ale kdybychom to stopli potom, tak bychom v podstatě mohli tento adresář zazálohovat a nemuseli bychom ho ani dumpovat pro obnovu importovat. A víte co? On ten Drupal je taková velká bestie,
Než se nainstaluje, tak budeme pokračovat dál. Tak, my si tam dáme třeba adminer. Adminer je určitě řada z vás používala nebo používá MySQL někdy v životě. A znáte PHP MyAdmin. A adminer je taková zjednodušená varianta. Je to od úplně někoho jiného a je to, myslím, jenom jeden soubor, takže se to instaluje jakoby v uvozovkách strašně snadno. Tak tady máme příkaz, ale protože autoři jsou chytří, tak nám sem opět dali zase toto. My si to seditujeme, vložíme. Jako, ale už bych se mohl naučit kopírovat a vkládat. To mám z toho, že jsem diplomku neopisoval. Tak. Dobrý. Jinak to už je nějaký ten rok, kdy jsem psal diplomku, ale pamatuju si, že jsem ji neopisoval. Port, tady to je 8003, tak dáme 8004. Jinak není šikovný, nebo takhle můžete si někam zapsat tabulku a to ní ty porty, že jo, ale není to úplně šikovný rozlišovat místo hostnameu, tak porta má weby. I když, jak vidíte, funguje to krásně a ani vám nikdo nemusel nainstalovat Apache, PHP, vůbec nic a funguje to. A hlavně tady to má výhodu, že každý ten WordPress všechno má svoji verzi PHP, MySQL serveru, všeho, přesně takovou, co potřebuje, takže, jak vidíte, funguje to úplně pak bezproblémově. Mimochodem tady databáze, taky databázový server vždycky má uvnitř port 3306, na kterém naslouchá, takže já bych mohl taky tady napsat i u té databáze port a nějakým takovýmhle způsobem namapovat třeba nějaký netradiční port 123 třeba na ten port 3306 a potom nějakým klasickým programem fungujícím jako MySQL klient bych se mohl připojit ze svého notebooku. Ale není to potřeba a je to zbytečné tam psát, když to nepotřebujeme, takže já to takhle zakomentuji. Tak, jsem se ještě přidal, abychom se připojili na ten adminér, kde se to obzvláště může hodit jenom z notebooku. Takže já zase nahodím ten adminér. Ten je na 8040, že jo? Tak, už ho tu máme. Tak, a můžeme se připojit, zase se podíváme. Example je, takže na DB a server je DB už vyplněný, uživatel je root, heslo je example, databázy necháme, mrkneme se, jaký tam jsou, přihlásit, root, example, tak, čekat, jo. Mohla se teprve vytvářet ta databáze, nevím. Tak. No, jsme tam. Juchu. Tak. Moc toho tu nevidíme. Wow. Moc toho tu nevidíme a to z toho důvodu, že to, co teď vidíme, je tato databáze prázdná, která se nám vytvořila kvůli tomuto, kvůli těmto řádkům. A totiž to je další věc, že každý ten Docker Compose, čili co je tady, co je tady, co je tady, tak úplně každý v podstatě definuje svůj vlastní ekosystém.
Takže já se tady z toho admineru, z té služby adminér dostanu jenom na tu službu DB, která je v tomto souboru definovaná a nemám moc šanci, respektive jo, přes IP adresu notebooku a ten port 8001, 2 a tak dále, bych se dostal na tady ty služby, které jsou v jiných Docker Compose, ale tam bych se připojoval opravdu jako cizí člověk, takže kdybych chtěl, jako zvenčí, kdybych chtěl se připojit na databázi Drupalu, tak bych sem musel přidat to mapování portu, čili ports a vystrčit si ten 3306, jak jsem teď ukázal před chvílí, na nějaký jiný port. A pak tady v admineru zadat něco jako IP adresu notebooku a dvojtečka, ten divný port a mohlo by to fungovat. No a nebo je tu ještě jedna možnost. Prostě vezmeme si čistě jenom definici toho admineru bez té databáze. Kopírovat. OK. WordPress je takovej hezký. Ahoj WordPressy. Aha. No a přidáme to prostě k něčemu už existujícímu, že jo? Tak. Takže toto přidává do toho WordPressu, že tu bude ještě jedna služba, adminér. Bude třeba na portu 8005. Ten máme volný. Jo. 8005 máme volný. A zase z bezpečnostních důvodů tam dám ten localhost, ale pozor, IP adresou, šup, uložím, vyskočím. A teď to potřebuju vytvořit, tak já napíšu Docker Compose a zase apple-d u toho WordPressu. A on si všimne, že chybí kontejner adminera a vytvoří ho. Tak, zatím už tady pomalu začnu otvírat tu adresu v prohlížeči. Localhost 8005. Tak, ještě nic. Už. Tak asi už. Už. Tak a zase si otevřu ten YAML a vidím tady OK, připojit se na DB, to tam mám, tady to je název té služby, kde běží databáze a teď tam vyplním, jo, root má náhodné heslo, ale takže já bych si ho vyčet z toho logu, jak jsem ukazoval, ale já ho ani nepotřebuju, já se přihlásím jako ten uživatel a voilà, máme to tady. Example DB, protože jsme to nezměnili, ale i když se to tak jmenuje Example DB, tak v tom je normálně databáze WordPressu. Můžeme si ji procházet. No ale já vím, že řada z vás je náročnější a máte rádi PHP MyAdmin, což není problém. Zase bychom si ho přidali, nebo to změnili, to je na nás. Takže já to změním, takže já místo adminéru budu chtít radši PHP MyAdmin, který je v image. Teď bych se úplně správně měl podívat. U toho adminéru to jsme si zjistili tady nahoře na webu, je napsáno adminér, takže je to adminér. A to, co tam máme napsat jako název. Tak, teď si najdeme PHP MyAdmin. Obvykle vždycky takhle je to hned ta první položka, je to oficiální, ale měli bychom to takhle zkontrolovat. Tak a tady pozor, tady je změna. Tady si musíme všimnout, že toto celé je název toho kontejneru, takže nenechte se nachytat na takovou věc. A já sem tím pádem vložím celý to. A myslím, že to běží na 80. Jestli ne, tak to brzy zjistíme, ale myslím, že ano. Jo, tady vystrčí 80 na 80, 80, takže ano, my
Píšeme to též, akorát v jiný port a píšeme to v Docker Compose místo v shellu. Takže takhle by to mělo fungovat. OK. Jo, nebo víte co, já to udělám ještě jinak, já to nechám na portu 8006, ať je to zvlášť, takže pamatujte si 8006, měl by se objevit, tak zase takhle to udělám, on si zase všiml, že z těch kontejnerů mu chybí vytvořený PHP MyAdmin z toho seznamu, takže OK, už to je. Zkusíme 8006. Zase. Tak, a kdo říkal, že to video nebude hodinové? Ale doufám, že se vám líbí. Tak, F4 pro editaci. To se nám, jo. Teď nám Drupal mrkneme, jak mu to jde. Aha. No, říkal jsem, je to trošku moloch proti Joomle a WordPressu. WordPress je asi nejznámější, ale Drupal je nejmocnější, co se týče custom funkcí nebo vůbec customizace. Vy můžete u Drupalu knihu taxi jíst, nebo prostě jíst pro taxíky vytvořit, můžete tam vytvořit přihlašování na závody jezdecký nebo jiný jakýkoliv závody, můžete tam vytvořit různý typy obsahu a to je přesně to slovo. Drupal totiž umožňuje, abyste si definovali vlastní typy obsahu, takže nejenom článek, kde je název, tělo, kategorie a tak dále, ale vy si můžete vytvořit vlastní typ obsahu, nějak ho nazvete a napíšete, z jakých položek se skládá, třeba, že závod je datum, název a tak dále. A pak vytvoříte typ obsahu přihláška na závod a propojíte to, budou tam políčka jméno, příjmení nebo dohromady, že jo, a tak dále, nějaký číslo identifikační, nějaký licence a tak dále. A jedna položka by tam může být závod. A bude to propojené, že si tam uživatel vybere, na jaký závod se přihlašuje. A všechny takovéhle věci můžete naklikat, vůbec se musíte umět programovat, můžete naklikat v Drupalu, podívejte se, až ho budete zkoušet, na typy obsahu, views, tím určíte, tím můžete vytvářet tabulky, v kterých se to pak zobrazí, nebo seznamy pod sebou, strašně mocná je modul. A taxonomy, to jsou kategorie, ty můžou být u všeho, u těch závodů, u článků úplně u všeho, i víc typů kategorií, taky třetí strašně mocná věc. A ono je tam víc takových super věcí, ale to si vyzkoušejte, podívejte se u Drupalu a vlastně u všech, co budete zkoušet, na nejpopulárnější, najděte si prostě ten web, podívejte se na nejčastěji instalovaný moduly nebo rozšíření a vyzkoušejte si je. Fakt stojí to za to. Tak, a když jsme u toho Drupalu a už se nám nainstaloval, tak krato demo, tak já tu, no jasně, čade, tady Česko. Nechci dostávat upozornění, ale tu kontrolu nechám. Kdybych to zkoušel měsíc, dva, tak ať mě to upozorní, kdybych měl starou verzi nějakého rozšíření. Tak. Tak, ten zas něco dělá Drupal, tak se vrátíme sem. A už tu máme MyAdmina. A já se můžu zadat root. U čeho to bylo? U WordPressu, že ano? A nebo ne root. Já jsem zadám stejně jako v tom admineru username a password, proveď. No jsme tam. A jsme tam. OK. Super.
Jsme tam. Fajn. Funguje to. Dodatek. Super. Tohle nemusíte hackovat, v tom je zašifrovaný a nejspíš ještě posolený to heslo demo. Tak, kde je tady ven? Tady. Hele, jo, tady. Já se teď trochu divím, že jsem sem nemusel zadávat, že je hostname db. Když jsem to testoval, když jsem to rozcházel, tak jsem to zadat musel. Ale to není vůbec žádný problém, protože tady je na to parametr PMA host. Takže přiznám se, že nechápu, proč jsem to nemusel zadat teď. Ale normálně takhle u toho WordPressu bych ještě musel zadat environment a MySQL host, jo, houby, takhle, ne, jo, jasně, já jsem tady místo skopírování do schránky zobrazil zdroják, to se mi občas stává, tak, PMA host, dvojtečka db. Tak, takže kdyby vám to nefungovalo tak, jak to je, tak ještě musíte tomu PHP MyAdminovi napovědět, na jaký hostname se má připojit, a jak jsme řekli hostname, to je název té služby vždycky. Tak, takže, to bychom měli, OK, jasně, example pass, zase se vrátím, fajn, máme to tu. Paráda. Tak, co nám ještě chybí ke štěstí? Ten adminér tu taky máme, furt funguje, všechno nám furt funguje. Pozor, a jak to, že nám funguje? My jsme tady přece přepsali, že místo adminéra chceme PHP MyAdmin. Zase nenechte se nachytat. My jsme ho totiž nezrušili. Docker Compose pouze vytvoří služby, které tady najde a neexistují, tak je vytvoří, ale nedělá opak, nedělá to, že když existuje nějaká služba vytvořená, kterou už tady najednou nenajde, takže ji smaže, tak to nedělá. A to není problém, protože my buď bychom udělali ještě předtím ten Docker Compose down a tím bychom to všechno zrušili, kromě toho, co zůstalo tady ve WordPress a DB, to by se nesmazalo. Takže my bychom to mohli takhle tímto příkazem zrušit a přes app vytvořit a už by tam nebyla ani ta služba. Jenže problém je v tom, že ten příkaz funguje na základě toho, co je v tomto souboru. Takže ten Docker Compose Down by nám zrušil službu WordPress DB PHP MyAdmin, ale na službu adminéru už zapomněl. Ta prostě tady není definovaná, tak oni neví. A tím pádem ani ten Docker Compose Down by teď, když jsme tu službu odstranili toho, z toho YAML souboru, by nám už nepomohl a nezrušil by ten adminér. Když já si dám takhle vypsat všechny kontejnery, tak vidíme, že nám tady někde ten adminér běží, tady je, v tom seznamu. Já to zkusím, aby to byla víc jako tabulka. Tak, takhle. Jo, může být. Takhle. Tak. Ne, fuj. Pardon. Co takhle? Tak. Takže adminér tady máme. Na tomto řádku. A teď ho v podstatě nemáme jak zrušit. Buď bychom mu znovu přidali tu službu a potom napsali Docker Compose Down a tím bychom zrušili všechno. A pak bychom ji odstranili z YAMLu a zase app a vytvořilo by se to už bez ní. No ale vzpomeňte si například z Docker. RM je remove, že jo, to jsme dělali před hodinou, necelou. Vložíme tam název, mimochodem. Ne, nedoplňuje potvora. Vložíme tam ten název a
No přece nemůžeme ho odstranit, protože ještě běží, tady nám krásně vypisuje. A pokud se ho teda opravdu chceme zbavit, nechceme ho předat do seznamu toho, těch služeb, tak ho musíme nejdřív stopnout a pak ho zrušíme už bez problému. Když si to teď vypíšeme, tak už tady je myadmin. A adminér tady není. Pozor, nenechte se nachytat, ten v tom WordPressovém ekosystému tu není. Tady to je ten, co běží na úplně jiném portu, úplně zvláště definovaný, ten je tady. Ten běží furt, ale tenhle už neběží. Takže jsme opravdu zrušili, já se vrátím do Midnighta, šup, zvětším zas trochu, takže to, co nám teď běží, ten adminer, je ten, co je vytvořený tady. A ten, co nám běželo tady v tom WordPressovém, tak ten jsme teď zrušili. Tak, tohle nám běží. Co ten Drupal? Paráda, už ho máme. Tada, importováno 5000 překladů, aktualizováno, to on dělá, že stáhne aktuální překlady a tak dále. Tada, stránka Drupalu, bez toho horního pruhu. Normální návštěvníci nevidí ten horní pruh. Do administrace se, že jo, leze takhle, takže třeba nastavení, rozšíření, jak jsem říkal, doporučuji prozkoumat, co to všechno umím, a to tady spoustu. No a pod tou strukturou tady jsou ty views, o kterých jsem mluvil, kategorie, pod tou strukturou jsou taxonomie, o kterých jsem mluvil, a typy obsahu. Jo, tady je spousta, jak vidíte, rozšíření, tak ty klidně instalujte nový, vyzkoušejte si ty nejpopulárnější. No a tady máme základní stránka, článek a můžeme předat takhle další typ obsahu. Takže můžeme si takhle hrát a nemuseli jsme nic složitě instalovat a můžeme si takhle nahodit i více verzí, různé verze Drupalu. Takže výborně, takže toto je v podstatě administrace, tady to je v podstatě front page, stránka prostě pro uživatele. Tak, co jsme si ještě nenahodili? Už nám běží WordPress, Joomla, Drupal, adminer, PHP MyAdmin nám běží v tom WordPressovém. Úplně stejně bych mohl vzít těchto několik řádků, změnit ten port, případně toho hosta, pozor na to, u Joomla by to bylo joomla.db a použít to v tady těch ostatních adresářích. Takže to bych mohl, ale já to nebudu dělat, ať nezdržuju. A Redmine. Co je to Redmine? Redmine, jo, to jsem googlil, na čem to běží a zjistil jsem, nebo spíš jsem si ověřil, že si pamatuju správně, Ruby on Rails, běží to na Ruby a Railsech. Redmine je cosi pro správu úkolů, co to umí strašně moc, tam jste teď zalídli funkce a vůbec to není v PHP, ale používá to MySQL databázi. No a my si to teď nainstalujeme, i když vlastně nevíme vůbec jak. A my to vlastně potřebujeme vědět. Kopírovat. Redmine, zase prázdný soubor. Uložím, fajn. Tak, jaký port ještě je volný? Osmička? Sedmička by měla být ještě volná, že jo? Tak, sedmička. A zase chceme z nějakého důvodu, protože to jenom testujeme, tak jenom z localhostu, jak říkám, kdybyste to pouštěli někde na VPSce venku pro všechny, tak bez tady toho 127.0.0.1 nenechte se zaskočit. Já tady to asi nechám a zatím to takhle nechám uložit, fajn. Pak se ještě podíváme na jednu podstatnou věc. Docker Compose Update. Jsem říkal 8007, že ano. Jinak je tady toho
moc, a nejenom webovýho. I jsem to používal na nějakém projektu s umělou inteligencí, kde jsem potřeboval takový ty různé moderní věci od Google na umělou inteligenci. Jako je TensorFlow třeba a podobné věci. Python samozřejmě, Python tu je taky. Můžete i tady najít kontejner, kde je prostě čistý PHP a vy si napíšete ten web, takže tady je to čistý. Vy si do nějakého lomeno var, lomeno www, obvykle to je, lomeno html, si tam namapujete adresář tady od vás, jak jsme si to ukazovali a ještě za chvíli ukážeme. A to, ten si tam namapujete a potom si prostě můžete naprogramovat vlastní web. Tak, refresh. Tradá, netradá. Zase, když něco nefunguje, tak se můžete podívat normálně do logu. A když tam nejsou chyby, tak to třeba jenom ještě pracuje. Nevypadá to na chyby. Ale my už jsme natěšený, že ano? Tak tomu ještě dáme chvilku. Ono je to taky tak trošku moloch, ten Redmine, ale stojí za to. A poslední věc, u toho Drupalu jsem říkal, tady u těch sites, že máme problém, že tady ta databáze bez problému jsme namapovali, že CV, var, lib, MySQL, čili ty interní, binární, vnitřní datové soubory, v kterých jsou skutečně uložené ty data, tak jsou propojený, namapovaný, přesně řečeno, že je vidíme a zůstávají ta data v poddresáři DB. Tady jsou. Ale nemáme to vyřešené pro ty soubory, konkrétně pro celý site. Tak, já ještě zkusím ten Redmine. Ne, ještě není. A tak to vyřešíme. Tak. No jo, ale my už ten Drupal máme nahozený. Čili nějaký soubory už tam jsou. V pohodě, to vyřešíme. Vyřešíme to takto. Teď nám to běží, tak se podíváme, v jakém kontejneru. Teď jsem ani nemusel all, když to tak hezky běží. Tak, Drupal, Apache, to je web. Jo, to je to, co chceme. Takže název automaticky vygenerovaný je tento. Mimochodem, myslím, že se generuje z názvu adresáře, a v kterým je ten, víte co, Docker Compose YAML a z názvu služby a přidá se tam podtržítko 1, pokud už existuje, tak podtržítko 2 a tak dále. Takže tady je to hezky vidět, že název adresáře je WordPress. A název té služby, která běží v tomto konkrétním jednom, já to zase zmenším, ať je to tabulka pro Boha, která zase běží v jednom tom konkrétním tom, je PHP MyAdmin. A tady je na konci ta podtržítka jedna obligátní. Takže ale my jsme chtěli u Drupalu to pořešit, takže Drupal, služba je Drupal, a podtržítko 1, protože to bylo ještě volné. Tak, já si ten název skopíruji, jsem v adresáři Drupal, super, a použiji cpl, Enter, co to, jak se to používá. Jak vidíte, je to obousměrný, čili tím můžete kopírovat něco jak z kontejneru sem, tak i naopak. A já to v tomto případě skopíruji z kontejneru, teď se píše název kontejneru. A kde to je? No. To bylo nějak takhle, že jo. A chci to sem do adresáře sites, taky bych to mohl napsat takhle, to je jedno. Tak, vrátíme se do Midnightu. No a máme to tady.
Takže on, ještě jednou ten příkaz, on se podíval dovnitř do kontejneru, do tohoto adresáře, do kontejneru, který se nazývá takto, a skopíroval všechno, co je v tom adresáři, do sites, který mám tady na notebooku teď. Nebylo to tam, on to vytvořil a naplnil. No jo, jenže ještě to není propojené. No tak to napravíme. Trochu to zase zvětším. A napravíme to takto. Takže namapujeme ten site, který teď má vykopírovaný obsah z tady toho, co je napravo. Bude takto namapovaný. Uložíme. A aby si té změny všiml, tak by mělo stačit pouhé Docker Compose Update. OK, jak vidíte, stopnul a znovu vytváří ten jeden kontejner. No a věřte, nevěřte, ale teď už je to promapované, takže teď už používá tady sites, který máme opravdu v adresáři, ne někde už úplně mimo neviditelně. A my si to vyzkoušíme. Jak jsem říkal, pro boha, opatrně s tím down. Protože down, že jo, dělá to, že nejenom, že stopne všechny ty kontejnery, které jsou vždycky v tom, vždycky ten příkaz Docker Compose se dívá do Docker Compose YAML, který je v tom adresáři, kde to spouštím. Takže ten down způsobí, že vezme to, co je v tom Docker Compose v tomto adresáři, a všechno, co tam najde, tak nejenom, že stopne ty služby, ale on ty kontejnery zruší a dokonce i data, které jsou uvnitř v těch neviditelných diskách, tak taky zruší. Takže všechno, co nemáme vyloženě v podadresáři, zruší. Tady máme ten Drupal, refreshneme. Toto, ať nějaká sranda, můžeme si napsat ještě nějaký obsah. Jo. Notpis demo, ne, to je vyhledávání, tady je přidat obsah, jasný článek, čup. Jinak já to můžu mít trošičku pomalejší, ne kvůli tomu, že by to bylo v kontejneru, ale kvůli tomu, že přitom nahrávám Full HD video, že jo. I když tak. On ten Drupal taky se na to může podílet. Tak, nevím, proč tady je to bez CSS v podstatě, ale OK. OK. Dobrý, uložit. Asi nějaký Ctrl F5 nebo tak něco by pomohlo. Zpět na web. Zpět na web, říkám. Ctrl F5. Ne. Jo, tak přiznám se, nevím, proč to vypadlo. Ale tady ten článek je. Tak, tady je Read More. Máme tu ten článek, co jsme teď napsali. Nevím, co to zlobí s tím CSSkem teď. Já dám down. Tím pádem nejenom, že se to takhle stopne, databáze i ten Drupal, čili už to neběží. Třeba se to tím spraví. Ale zároveň je to smazalo ty kontejnery, takže já kdybych si vypsal kontejnery a kontejner list a vylistoval jsem to, že chci všechny i neběžící, který mají v názvu Drupal a jedno, jestli malý nebo velký písmena, tak už tam žádnej není. No, a já teď zadám zase Docker up. Jo, tady ukážu, ty adresáře opravdu zůstaly, takže tady to je všechno, co nám potom zůstalo. Sites, db, nic víc. Tak, Docker compose up. No a díky tomu namapování adresářů, který jsme napsali tady, sites a db,
Tyhle kontejnery, které se nám právě teď vytvořily, používají data z těchto dvou adresářů. Tady dáme znovu načíst ten web. No, máme ho zase nějaký rozhozený. Chtělo by to asi smazat kešku, což u Drupalu bývá běžné. Ale je to tu, máme tu ten článek. Máme to tady. Tak já se přiznám, že nevím z paměti, jak se maže cache přes to webové rozhraní, že by to už fungovalo? Ne. No ale administrace teď tady vypadá dobře. Fajn. Kdybychom potřebovali vlíct jakoby dovnitř, jakoby přes SSH do kontejneru, tak tady se to nedělá přes SSH, ale dělá se to přes Docker Compose, jak jinak. Přes co nevíme, tak se podíváme. Aha, rozdíl. Ráno spouští takový příkaz, který jakoby on se kvůli tomu příkazu by se vytvořil kontejner, proved příkaz, zrušil kontejner, potom bychom zrušili. To je to, co nechceme. My na běžícím kontejneru použijeme exec, jako execute spust. Spust příkaz, enter, zas nám napoví servis. Servisu máme, jak to je to servisa? Já si taky pamatuju. Drupal, jasný. Takže chceme v kontejneru se servisou Drupal. No, spustíme tam třeba bash, že jo? No, jsme tam. Jsme uvnitř toho kontejneru. A můžeme, já nevím, draž tady asi nemáme, takže cache neumím smazat. Ale jsme tu. Jasný. Index PHP nám něco neudělá. Jo, my máme permission denied. Ne, to nám nic neudělá. Midnight Commander v podstatě nic tu nemáme. Občas to jde takhle něčím doinstalovat, ale není to na to určené, neměli bychom to potřebovat. Jo. Exit nebo Ctrl D nás zase vyhodí zpátky. Fajn. Co ten Redmine? Se vrátím tady Midnighta. A naše sezení vypršelo, no dobrá. Redmine, úžasný systém na správu úkolů. Admin jsou defaultní údaje, který si změníme na zaručeně bezpečnější údaje, takže heslo admin změníme na heslo demo a musí být aspoň 8 znaků dlouhé, tak ještě jednou demo, takže demo. Tak, nechceme. No a máme to tu. Šup, můžeme se vrátit, pokud nechceme nic, projekty nejsou žádný. Můžeme nějaký vytvořit, kdybychom chtěli. Nový projekt. Test. Nebo test. Project. To necháme vytvořit. Buch. Tuf. Projekty. Test project. Všechny úkoly, tady někde přidat úkol, jo, úkoly, jasný, a už bychom tady mohli přidat úkol. A nebo zobrazit Cantův diagram, to máte v základu a nemuseli jste proto skoro nic dělat. No. Můžeme přidávat uživatele, spravovat všechno. A kdybychom to měli na serveru a neměli bychom tam napsáno to 127.0.0.1, tak by to bylo na tom portu přístupné pro všechny. Poslední věc, je to hloupý mít takhle co port, to je jeden web. A proto existuje způsob, jak v Apache nebo v Nginxu prostě ve webovém serveru napsat na této adrese, na této doméně nějaké, nezobrazují tam obsah nějakého adresáře, to ne, ale zobraz tam to, co je na localhost 2.8007, třeba v tomto případě, takže abych napsal v Apache v konfiguračním souboru něco jako třeba úkoly.krato.cz bych nadefinoval
proxynu zobrazují to, co je na localhost 8007. Aktual reload 0 bych, respektive grace 0, nebo přinejhorším restartoval Apache a už by to fungovalo. Mimochodem SSL, takový to HTTPS, řešte taky na téhle úrovni toho hlavního Apache, který může taky běžet v Dockeru, a v těch kontejnerech nechte všechno běžet normálně na HTTP. Takže o HTTPS se bude starat ta proxina, to, co jsem teď řekl, že bude mít nastaveno, že se má při nějaké adrese připojit na nějaký port a vrátit obsah, co získá. Bohužel vám to neukážu, protože už mluvím skoro hodinu a půl, takže do tohoto videa se to rozhodně už nevejde, protože by bylo moc co, moc dlouhé. Takže já si sem dám třeba to, čím jsme začali. Takhle doleva, takhle to ještě zvětším hezky. A tady vpravo připomenu hub.com. Instalovat si můžete všechno možný, jenom nezapomeňte, když to takhle nepropojíte přes tečka lomeno pod volumes ten adresář, tak prostě se vám ta data v tom adresáře smažou, zmizí, jakmile napíšete docker compose down, anebo přes nějaký docker mezera rm, jako remove mezera, název kontejneru ho nesmažete. Jakmile to takhle smažete kontejner, tak zůstane prostě jenom tady to tečka lomeno název adresáře, jenom to, co jste napsali sem. Tak, pokud máte nějaký dotazy k tomuto, tak se obraťte na svého docker odborníka ve svém okolí, protože to je opravdu náročné téma a asi bych se zbláznil. No, prostě je to náročné téma, no, trošičku, a řeší se tam individuální problémy, hlavně s oprávněním a tak dále. Ale jo, v pohodě, pokud máte nějaký jednoduchý dotaz nebo i složitý, tak ho napište do komentářů, pokud to chcete nějak doplnit. Jako třeba nezmiňoval jsem vůbec Kubernetes, což je něco jako ten Docker Compose, akorát o žádné lidva složitější a mocnější. Kubernetes totiž umožňuje pouštět i kontejnery na různých serverech, čili máte několik VPSek u hostingu a můžete mít na jedné VPSce databázy a na druhé VPSce Apache s webem nebo Nginx, a na třetí VPSC no taky Apache s webem nebo Nginx a s tím samým webem, ale budete to mít tak, že tam budete mít ještě třetí VPSku taky s Apachem, která bude právě tou proxynovou VPSkou a bude vám rozdělovat výkon mezi tu druhou a třetí VPSku. Takže vy tímto způsobem vlastně rozdělíte ten výkon mezi 3, respektive 4 VPSky. A nemluvě o tom, pokud máte vyloženě aplikace, kde to jde ještě líp, kde z nějakého důvodu vám něco se může počítat na několika VPSkách zároveň, tak Kubernetes vám pěkně může řešit škálování. No, ale to už je opravdu trošičku složitější téma, který se sám určitě už nevejde. No a tak já doufám, že se vám to i tak líbilo. Tady si ještě můžeme hezky proklikat. Rozešli jsme WordPress, dáme F5, ano, funguje furt. Joomla, F5, ano, funguje furt. Drupal, F5, ano, funguje furt. I když vlivem nějakých interních problémů mu vypadlo CSS nebo co. Adminer, který vidí prázdnou databázi, funguje furt. Adminer, který přestal existovat, nefunguje, což je správně. A PHP MyAdmin, který je uvnitř hned vedle WordPressu, nám funguje skvěle. Doporučuji, pozor, hesla opravdu, pokud to je do internetu vystrčené, tak opravdu nepodceňovat a nějaký složitý volit. No a Redmine funguje taky furt. Takže když se ještě tady, ať se pokocháme,
tak si můžeme vypsat seznam těch kontejnerů, Docker, container list. All, já tam pro jistotu píšu vždycky takhle automaticky to all. Tak, že ještě o pár stupínků, ještě o stupínek a je to tam. Tradá. Tradá. Jinak pokud byste si chtěli vyzkoušet to, co jste viděli teď v tomto videu nebo něco podobného, tak vám dám do popisku nějaký slevový kupon a docela dobrou slevu na webhosting nebo VPSku Vedosu. Takže mrkněte na to v popisku. Je časově omezený, ale kdyby už vypršel, napište do komentářů nebo mě na mail a určitě s tím něco uděláme. Tak jo, dámy a pánové, děkuji za pozornost, to je všechno. Těším se příště.